Ale na dlouhý deblovce. Vlastně. Ale co, vyšťouchnul a už mu se uplaval. Ale hop, šup. Co tam zapíchnou, dívej. Ale ještě se trefili na tu železo. Je právě dobrý před tím jezem. Ale ta pálava je blbá, že to, že se nevyleje. No. No, ale už bezelen. To se to nedá dostat, no. Hele. No, protože tam měli vodu. Chyť se to za hlavičku! Tam, tu. Nevím, jestli se mu padlo zrovna nejlíp. Vydeluješ? Nedrž se za borky, dobře. No, tady ty zrovna. Nedrž se za borky. No, vidíš, jak to hezky vysvětlo. Nemá ani pádlo asi. Hele, chudáč ty. Jo, tak jeď, kámo. Zaber. Musí zabrat, ne? Nevotečí to. Tam je takhle rozdíl tý hladině. Jo? Trošičku mokrý. Ahoj.
Tam nezaučí.